Vážené dámy a pánové, vítejte kanál Debatní deník, moje jméno je Tim a dneska se koukáme na případ Kuciaka dokumentární film. V tomhle tom filmu, který má 53 minut, je zobrazený informace a zároveň příběh dvou lidí, kteří byli brutálně zavražděni v roce 2018, konkrétně 21.02. A na den tohoto výročí, nebo respektive smutného výročí, vychází nový dokumentární film, který můžete vidět již dneska v slovenských kinech a v Česku ho uvidíte až 23. března. Je to Kuciak, vražda novináře. A tento film, vám ukážu teda jeho trailer, ale zároveň bych se rád podíval na film ještě z roku 2021, který o tom též vyšel. Je to teda francouzský film o celé této kauze a rád bych aspoň trošku vzdělal svoje publikum ohledně celé této vraždy, ohledně toho, jakým způsobem funguje politika na Slovensku a asi jednom z nejdůležitějších mediálních případů, který otřásly nejen celou republikou, ale zároveň vedly k obrovské vlně demonstrací a následném sesazení třetí vlády Fica a poměrně velké kulturní změně v celé této zemi. Takže pojďme se nejdřív podívat na samotný trailer nadcházejícího filmu, který uvidíte teda v Česku až za měsíc. A jak to teda vypadá? Něco zlé. Něco zlé je pod povrchom. Něco zlé je v samých základech nášho štátu. Já mimochodem budu hodně zastavovat a vysvětlovat lidem, co se děje, hlavně pokud jste Češi. Toto je bývalý prezident Slovenské republiky Andrej Kiska, který v tu dobu byl, nebo stále je, poměrně liberální, snaží se prostě bojovat demokracii a tak dále. Měl jeden velký korupční skandál, se kterým se ale poměrně dobře vyrovnal, že jako z mé osobní perspektivy jako člověka, který nemá rád korupční politiky, tak říkám, že to nebylo katastrofální, nebylo to nic hrozného. A v té době teda on velmi aktivně řešil vraždu Kuciaka a byl velice empatický a chodil na všechny demonstrace a tak dále. Věděli jsme, že ta země je zkorumpovaná. Soudci, policie. Najvyšší soud, ústavní soud. Všetky tyto pozície byly úplně v rukách mafiánské sítě, kterou vytvorili místní oligarchovia. Tak, toto je Kočner a to je člověk, který je nejvíc spojený s tou vraždou momentálně teď. Já, možná klidně Slováci v chatu mi poraďte, jak to teda funguje momentálně teď s tím vyšetřováním. Já vím, že ho myslím zprostili, a že jako řekli, že není dostatek informací nebo důkazů na to, aby ho odsoudili, když mě někdo opravte, prosím vás. A vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej se stala bodom zlomu. Kedy nám došlo, OK, teraz už jsou schopni aj zabiť. Máje roku 2018, 5. mája mala být svatba. A město svatby byl pohreb. To jsou rodiče, no, a oni chodili na všechny ty demonstrace a mluvili o tom. Pamatuju si, že několikrát brečili během těch proslovů a to bylo teda hustý, no, to bylo teda šílený. Nejsem Slovák, ale mám pocit, že sedí za něco úplně jiného, což je strašné. Promiň, tomu hrok nerozumím ty zprávy, pardon. On byl osuděný, ale nie za objednávky vraždy. A okej, rozumím. Jde to na nejvyšší soud. Okej, dobře, rozumím, děkuji. Já jsem na 100% přesvědčená, že vraždu Jána Kuciaka si objednal Marián Kočner. Jan Kuciak wrote extensively about his economic criminal activity. Ale jo, tam je ta důležitá věc a to je, že vlastně Kuciak v tu chvíli před tou vraždou psal poměrně důležitý text nebo respektive zprávu o tom, teda jakým způsobem funguje napojení Smeru a Kočnera, ale taktéž i slovenské, teda italské mafie na Slovensku a vlastně v období psaní toho článku ho zavraždili spolu se Snubenkou. Extensively about his economic criminal activity. Lebo velmi píšeš o velmi zlých lidí a já se velmi bojím o teba. Ale můžete si být jistý, že začnem se vám osobně se začnem pán Kuciak speciálně věnovat. A to je vražka? No lebo vám to hovorím, pokojně vám to hovorím, začnem se věnovat speciálně vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobi a vašim súrode. Ako náhle zjistí. Jo, tohle je asi ta známá, jako, známá věc, která nastala a to je, že byla udělána nahrávka, zveřejněna nahrávka rozhovoru mezi Kuciakem a Kočnerem, ve kterému takto vyhrožuje,
Jo, to jste sami zaznamenali, jak to zní. Ta nahrávka má přibližně 8 minut, dá se dohledat dokonce na YouTube. A já mám pocit, že ta Kočnerova nahrávka je něco, co u soudu nebylo použito, protože to bylo nelegálně získáno, respektive, že jako to nahrávání nebylo správné nebo něco takové. Že prostě nebyl to důkaz, který se dal použít. Já si, možná opět Slováci, prosím, opravte mě, pokud říkám jakoukoliv chybu, tady bych se velmi nerad dostal do nekorektních detailů, ale hej no. Som hrdý na svojich kolegov novinárov a novinárky, ktorí Jánovu tras pochopili, ale ani tí najodvážnejší novinári nie sú sami spasiteľmi demokracie. Pak jsem získala kopii vyšetřovacího spisu, včetně dat z mobilů a počítačů Mariana Kočnera. Here are the devices from the shooter, the driver, the middleman. Počkat, takže ono se ví, kdo ho zastřelil? Ono se jenom neví, kdo se objedná? To znamená, že lidi, kteří ho zastřelili, tak už se ví o těch jako jednotlivcích a jsou odsouzení a neví se jenom tu objednávku. Rozumím tomu správně. Here are the devices from the shooter, the driver, the middleman. We have SIM cards, tablets, computers. Tens of thousands of messages. The judge is asking Kochner how he should rule. That's how it works. Najednou jsme mohli dokázat korupci u policie, v justici, všechno to tam bylo. Ta data mohla úplně odřást Slovenskem. Já jsem to sledoval ještě, když jsem byl na Slovensku, pak jsem odjel a to už jsem potom nesledoval, že jo? Takže už jako prostě od tý, jako sledoval jsem maximálně tak jako ty demonstrace, které byly v tom roce hned po tom všem, ale už to je celý. Dokonce jeden vypovídal proti Kočnerovi. To vím, že jedna byla vypovídání, to bylo jako známý, ale tam už jsem jako skončil, no. Čau. Zajedeme si. Čau. Tak, každopádně tohle je teda ten film, pokud se na to budete chtít podívat, tak to máte v kinech na Slovensku, anebo teda v Česku od 23. března. Fajn, my se jdeme teda podívat na ten starší film od teda francouzských režisérů 2022, teda 2021, který vyšel, a vy si teda užijte podívanou a já ještě tady děkuju teda za subscription Black Sheep 4578 za podporu. Jo? Tak jo, zapínám, jdeme na to. 15. marca 2017, necelý rok predtým, než ho zabili, poskytol slovenský investigatívny novinár Ján Kuciak rozhovor. Bolo to jediné interview, ktoré kedy poskytol. Mal 25 rokov. Chcel som robiť nejakú takú hĺbkovú žurnalistiku, ktorá bude odhaľovať proste chyby, klamstva a podobné veci, čo sa deje v politike. Tohle bude hodně smutný. Nevím, já jsem ještě nezažil, že to bylo kedysi celkom běžné, alebo že by mi zhorelo auto. Lebo auto mám iba pár měsíců. Tu osudnú středu. Janko a Martinka išli domov okolo 19. hodiny cca. Takže musím přesunout nějak kameru, abych, nebo pracovat s nějak kamerou, abych to vypínal, abyste viděli celý ten obraz. Martin četovala s Majkou, s Jankovou sestrou, takže ohľadom svadby, ještě svadobné šaty ukazovala, také věci riešili tam. A pravděpodobně Janko tam bol s tou bateriou robil. A o 4:09 som si spomenula, že ja som mala volať Martinke. Volám raz, nič, ďalšie dní, no a potom stále sme atakovali, volali a nič. Hej, už nám nedvihli telefon vôbec. Ty vole. V nedeľu, presne o polnoci sme vyražali. Tak, jak sme boli v teplakoch, nič sme neriešili. Išiel jeho kamarát, ešte ja som mu počas cesty, že Imrich, dávaj, ponáhľaj sa, keď budeš až platiť pokutu, ja dám. Pošli sme tam, Kuciakovci tu nasedeli po pravej strane, všetci plakali.
A v tom vyšiel dejaký policajt, pozrel na mňa, sa ma spýtal, vy ste pani Kušnírová z východu, matka zavraždenej. O môj Bože. No a vtedy sa mi zrútil svet, jak mi toto povedal, koniec. Koniec, to už som vedela, že je zle, že to fakt je pravda. To je ako prežiť smrť svých detí, ako ja si to ani nedokážu predstaviť, ako že ten pocit. Vím, že mám jako známý lidi, kteří jako jsou i kamarádi mých rodičů, kterým umřeli třeba děti, buď jako v období těhotenstva, nebo jako úplně maličký, ale představa ještě jako nevím je teda, jaký je to pocit, ale představa toho, že vychováváte dítě a potom ještě víte, že je v takové té nebezpečné práci jako investigativní novináře, nebo teda že přítelkyně investigativního novináře, tak to je hrozný, no. No, každopádně jdeme dál. Neznámý páchateľ zavraždil investigatívneho novinára z spravodajského portálu Aktuality.sk Jána Kuciaka a jeho priateľku. Obaja podľahli strelným zraneniam. Úkladná vražda súvisí pravdepodobne s jeho investigatívnou činnosťou. Tady jenom dodám, že jak oni říkali, že pracoval pro Aktuality.sk, tak budova, hlavní budova Aktuality.sk se nachází na Prievodské 14 nebo 18, nepamatuju si, protože my jsme bydleli na Prievodská 17 a hned vedle, nebo prostě nějak tak jako v hotelu Astra, což bylo vlastně naše ubytování během střední. A hned ta budova vedle, tak my jsme tam chodili do bufetu, do toho novinářského bufetu jsme chodili a večeřili jsme tam. Měli jsme normálně proplacený večeře a pamatuju si teda, že ten den tam bylo tolik svíček před vchodem, to bylo neuvěřitelné, to bylo, se nedalo se prostě, nebo dalo se vyjít, ale museli jsme normálně obcházet ty svíčky a obrovské množství lidí, kteří vycházeli, kuchařky se s námi o tom bavili, prostě každý den člověk o tom mluvil, to bylo úplně šílený. Myslím, že stejně na houbě, jako když ti umřou rodiče, obojí je na hovno. Jo, já to ani nechci porovnávat, tohle je úplně jako insane zážitek, no. Jakože vidět ty dva na těch demonstracích, protože já jsem během demonstrací za slušné Slovensko, což je vlastně název těch demonstrací, když umřel Kuciak, tak já jsem pomáhal Kaje Farské, jakože byl jsem prostě dobrovolník, který roznášel jsem prostě letáčky, chodil jsem každé ráno, od pěti ráno do sedmi před školou jsme chodili s kamarádama rozdávat letáčky, že přijďte na demonstraci a potom jsme chodili na ty demonstrace a byli jsme tam jako vždycky nějak jako buď ve VIP, že jsme to jako nějak jako dávali dohromady, nebo že jsme dělali crowd control, že jsme se snažili nějak lidi jako posouvat a teda jako vidět ty rodiče plakat, to bylo brutální, no. 27-ročného Jána Kuciaka zastrelili, keď skúmal informácie týkajúce sa daňového podvodu v podnikateľských kruhoch. Tesne predtým, ako ho zabili, preveroval Kuciak podozrivé mafiánske prepojenia Talianov v úrade predsedu slovenskej vlády. Najväčší protest od konca komunistickej vlády pred takmer 30 rokmi. Thanks. Jo, tohle jsou všechny ty protesty, tady už se lidi ptají, že teda, jako, kdo je Kaja Farská. Jo, Kaja byla holka, co to celý organizovala. Tam bylo vlastně zajímavé, že ona organizovala nejdřív protesty, teď si potřebuji vzpomenout, jak se to jmenovalo. Ona organizovala nejdřív jeden druh protestů, to bylo během vyšetření, jako, to bylo po vyšetření kauzy Gorilla, připomeňte mi, kdy to bylo 2016-2017 to organizovala. Spolu s Jurajem Šeligom, teď se mi vypadlo, jak se jmenovaly ty protesty, a potom teda, když umřel Kuciak, tak to přejmenovali na Zaslušné Slovensko, a to je proto, že, nebo Hnutí Zaslušné Slovensko, protože tehdy už prostě ty protesty, které organizovala ona, byly strašně politizovaný a každý, kdo podporoval Kaju Farskou, tak byl proti Smeru, ale tady prostě reálně, co se stalo, je, že Smer v té době měl 28%, to znamená něco jako Babiš ve svém píku, jako Babiš jako jeho strana, ano, a kleslo to ze 28% na 20%, jo, že jim se podařilo jako šílený procenta získat, jako ztratit tomu Smeru. A
A hej no, jako tohle jsou ty protesty, kde jsme byli všichni, no, to bylo strašný. Vďaka tisícom textových zpráv stiahnutých z mobilného telefonu jsme se dozvěděli o rozsahu korupcie vysokopostavených osôb na Slovensku. Sice ja dodnes viem asi, kto im to rovne môžem rozprávať nahlas, no a na konci toho som povedala, že chcem, že by tam napísali, že je to politická vražda. RTVS uvádza dokumentárny film Prípad Kuciak. Slovensko, ležiace v strede Európy, má 5 miliónov obyvateľov. Krajina, ktorá kedysi patrila do komunistického bloku, vstúpila v roku 2004 do Európskej únie. Bola to trošku taká Potemkinová dedina. Bratislava a Slovensko je taková dedina. Na prvý pohľad Slovensko. Tohle ste mimochodem, to si pamatuju, když sa stavilo. Jenom tak ako, že možno... Prostě víte co, abych jenom neseděl tady mlče a sledoval práci někoho jiného, tak dodám trošku možná nějakého zajímavého obsahu. Pro ty z vás, co neznají Bratislavu, tak tohle je vlastně jako hlavní část toho města, to znamená, že tohle je Dunaj. A z téhle strany, to znamená zleva, začíná Petržalka, to je část Bratislavy. Potom, pokud se nepletu, tak tenhle ten sloup tady, tohle, tak to je Slavín, to je... Slavín je velký památník padlým ruským vojákům během druhé světové války, kdy je osvobozovali. Samozřejmě ten památník je brutálně kontroverzní, jak v dnešní době, tak i ve všeobecnosti kvůli Rusku. Ale hej, prostě obrovský památník ruským vojákům. A potom, co ještě vám tady můžu říct, tohle je teda Bratislavský hrad tady na kopci a hned vedle hradu, nebo respektive buď je to tato budova, a nebo jako ta budova zatím, tak to je teda poslanecká sněmovna, neboli NRSR, sovětským vojákům, ok, jo, fair enough. Takže každopádně tadyhle je NRSR, poslanecká sněmovna, a my jsme potom vlastně, jakože moje škola byla, myslím, že tadyhle za tímto parkem, tadyhle parčík, a potom jakože tadyhle vzadu byla moje škola, a potom tadyhle jako takhle úplně doprava, jakoby po téhle cestě, tak tam jsme měli naše ubytování spolu teda s aktualitami, kde jsme se nacházeli. A potom teda tadyhle, pokud se napletu, nebo ne, tady možná. Jo, tohle tady, tak to je staré město, tohle je prostě jako by technicky to centrum města a potom tadyhle se dá dostat buď jako na ten kopec a na ty všechny jako místa, Slavín, hrad a td. A nebo jít do Nového města tímto směrem. A Kamzík tam je ještě, no. Byla to trošku taká Potemkinová dedina. Na prvý pohľad Slovensko vyzeralo jako úspešný štát, ekonomický. Že na pohľad všetko v poriadku. To je u Eurovy, tady jsme se děli vždycky s kamarádama, odpočívali. A zároveň platí, že tu byla obrovská míra korupcie, veľa škandálov. Tohle je to, když tak prezidentský hrad, respektive prezidentský palác, kdyby vás to zajímalo, je to na Hodžově náměstí. S politickým pozadím. Jo, tady je budova na RSR. V tom čase býval v byte daňového podvodníka komplex milionárov, takých smeráckých, také jako keby si jídlo, by som až povedal. Robert Fico mal veľmi vyhrotený vzťah s novinármi. A preto mi dovolte výraz, ktorý teraz poviem absolútne kľudne a nenechám sa vôbec uniesť. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Jo, a tohle je takový ten jako známej bod, že jako
aspoň dle mého názoru jako nejlepší ukázka toho, jakým způsobem prostě člověk nebo politik je nezodpovědný, respektive manipulativní, je to, jakým způsobem se chová vůči médiím. A ty výroky, které teda dokáže Fico vyprodukovat vůči teda slovenským médiím, tak to dokonce možná jako převažuje to, co zvládá Babiš se Zemanem dohromady, fakt. Co víme o tomto filmu, kde jeho tvůrce nějaké má politické názory, je to film apolitický nebo politicky zkreslený? Hele, dobrá otázka, technicky za to, ale je to film, který je dělaný RTVS, druhým kanálem teda konkrétně, a nebo placený, jako prostě vytvořila to normálně Slovenská televize a dokumentaristi nebo respektive režiséři z Francie. Takže jako myslím si, že toto je co nejvíc nezávislý film, co o tom jde natočit. Nevím, co k tomu dodat ještě, ale dobrá otázka, jako technicky to. A tady, a tohle je místo, kde jsme bydleli, jo? Tohle to je právě, jak jsem říkal, tohle je Prievozská ulice, tímhle s tím autobusem jsme jezdili každý den do školy nebo trolejbusem a tady to je budova Aktualit a tady jsem bydlel. A konkrétně jsem bydlel, nebo ne v této budově, ale jako, počkat, tadyhle začíná, jako tohle vstup do našeho hotelu, tady, a tadyhle za tímto stromem, tady ta žlutá budova, tady jsme spod, tak to je, tady jsme bydleli v jednom z těch oken, takže tak. Volám se Marek Vagovič a jsem šéfom investigativního týmu Aktuality.sk. Dnes je to sú najčítanejší spravodajský portál na Slovensku. Ja som s ním začal spolupracovať v roku 2014 v rámci jednej novinárskej súťaže. V tom čase mal 24 rokov, myslím. Mám v týme veľa šikovných novinárov, ktorí sa mu pozvolna približujú, ale nikto ešte z nich nie je na takej úrovni. S Janom Kuciakom sme ako investigatívni novinári hlavne pracovali na témach, ktoré sme si dokázali sami nájsť. Skúmali sme zmluvy, tendre, kataster a zaujímavé nehnuteľnosti. Vieme zistiť, ako boli tieto zmluvy vysúťažené, ako sa prípadne zveľaďoval majetok politikov, ktorí tieto zmluvy podpísali, a hľadať prípadné konflikty záujmov. Čiže bol schopný niekoľko hodín počúvať klasickú hudbu a popri tom sa hrabať vo verejných registroch. Ľudia robili srandu, pretože v robote boli trošku sociálnejší. Nosil aj staré veci. Po infografík, ktoré boli naozaj komplexné, komplikované, vyzerali ako obrovské pavučiny s desiatkami tvári firiem. A tak. To je mimochodem jedna vec, ktorá sa publikovala práve v tej dobe a bylo to strašne. Jako, my sme to tehdy rozdávali i na tých jako s těma letáčkama občas a to jsou právě ty jeho mapky, jakože jak jsou lidi napojení a je to fakt jako úžasná práce, že některé tyhle spisy nebo respektive tyhle ty jako jeho infografiky, které vytvářel, tak jsem četl, je to úžasný. Ďalé, které volají, že Janov vesmír. Jan Kuciak, já vás rovno poprosím, nech se páči, poďte ku mně na pódium, máme slovenského hosta jako dalšího. Jan Kuciak sa vlastne venoval za slovenskú stranu výskumu veľkej tohtoročnej kauzy, keď sa bude rekapitulovať rok 2016, Panama Papers. Ďakujem pekne. Ako Michal povedal, tak ja som tu tak trochu aj náhodou a tak trochu od témy a ešte tak trochu sa tu aj hanbím, pretože väčšina tých speakerov je proste ďaleko vyššie. Proste ako chápete, je to proste strašne mladej, klidnej, milej človek. Veľmi ako, jak to popsať, ako je to, no. Dúfam ale, že to nebude úplná nuda. Panama Papers nám ukázali, že čo sa vlastne s tými peniazmi ďalej dialo.
že vlastne z Prefta smerovali ako dividendy do ďalšej cyperskej firmy, odtiaľ do ďalšej firmy, tento raz na Belize, a nakoniec do firmy na Bahamách, za ktoré sa mala postaviť vlastne luxusná vila. Pekný Jano Kuciak. Veľmi, veľmi dobrá práca, nádejná práca začínajúceho novinára, mladého novinára a teda ešte študenta, doktoranta. Blahoželáme k tomu. Jano Kuciak, na ňom vtedy pracoval na nejakoby na podnikateľom, ktorá takto profituje zo zákaziek, majú blízko k Ficovi a tak ďalej. Bašternák, Kočner, Vodorovci. Dovtedy sa o nich skoro vôbec nepísalo. Tady možná poprosím teda už osviežiť pamäť od lidí z chatu. Kdo je Bodor a kdo je Bašternák? Já vím, že tyhle to jsou jako jedny z nejdůležitějších jmén vůbec v celý jako tý politický kauzách, ale já si to nepamatuju. Takže když tak mi prosím vás někdo osvěte v chatu a já to přečtu na hlas. Byla taká séria článků, ich biznis a různé prepojenia na lidi aj v štátnej správe, na ministerstvách. To byla taká velká věc. Jeden z nich som vyhrážal, že si zjistí, kde študuje a že mu bude robiť problémy. Bodor je manitelom SBS. SBS je teda... jako pokud se naproto nějaký ty soukromá bezpečnost, jo, a spojený so štátom, ok, takže prostě nějaká prostě bezpečnostní firma, sekuriták, no, jo, říkám tomu bezpečnostní firma, ale je to sekuritická firma, a Bodor dostával zakázky bez soutěže, zakázky pre štát, ok, takže tam byl prostě ten jako finanční skandál ohledně korupce, že se dostával od štátu, ok. Bašternák, bílý koň, DPH podvody. Bašternák je člověk odsouzený za daňové podvody. Ten už je odsouzený jako delší dobu, teda, jestli mu rozumím správně. Bonul, to je ta asi firma od Bodora, tak má asi nejvíc zakázek na ochranu budov štátu. OK, rozumím. Jo, rozumím. Děkuji velmi pěkně. ...na škole a že podobným způsobem bude aj on se snažit sbírat informace na Jana Kuciaka, jeho rodinu. Ano, dával trestné oznámenie. Ale ja som na ňom videl, že mu nebolo všetko jedno. Chceš Bašternáka postavili Bonaparte, kde potom býval Fico. Rozumiem, ďakujem. To dokončí, tak zostalo. To bolo niekedy až pre mňa nepochopiteľné a prehnané. Kdy som si to prečítal, ale u nás tu som mal už tú povahu, že tých kauz tu bolo jednoducho toľko. Nikdy sa tá kauza nedoriešila, že som videl, že dobre, super, napísal si to. Som bol skôr ten, vtedy som dokonca smer volieval a bol som skôr ten ako väčšiný oponent. Takže sme mali o tom také rozhovory, pred ktorými som potom radšej utiekol, lebo on keď začal niečo vysvetľovať, že to chcel dovysvetľovať. Ale mne sa to, že tí starší ľudia boli ešte z komunizmu zvyknutí, že jednoducho politik kradne. Nech je tam akýkoľvek a kradne a dáva svojim ľudom, a to asi urobiť nie. A je to tak, no my sme nemali odkiaľ vedieť, čo je demokracia, alebo ako to. Jo, a to je mimochodem jako hrozne hezký jako popis práve otce, a to je, že doslova, že jeho rodina volila smer, a on se jim to snažil vysvětlovat tehdy a ukazovat prostě, jakým způsobem vlastně ty kauzy fungují. A tam vždycky jako u mnoha lidí, jejichž rodiče nebo staří rodiče volí smer, tak se naráží do stejného problému, a to je, že vy jim klidně vysvětlíte, jaké mají korupční kauzy, jo, vy třeba ten bytový komplex Bonaparte, jak to tady řeší v chatu, tak jako oni vám prostě na to odpovědí jenom, že no jo, jenže v politice všichni kradou a to je v pořádku. A to je takový ten jako klasický zvyk, povězme, z té komunistické doby, kdy ten člověk prostě už je smířený s tím systémem a jako ono je úplně jedno, jestli máte, nemáte rádi demokracii, prostě ta důležitá věc je, že se dá jako zlepšovat a dá se na tom pracovat jako v nějakým reálným měřítku a hodně lidí to prostě nevidí. Bylo ten, že jako chcel, že aby ukázal, že sa to dá aj bez toho rozkladania a podobne. To je proste normalizácia korupcie, inými slovami. Martinka bola ten istý ročník ako Janko, v 90. sa narodila, takže boli rovnako starí. Študovala archeológiu a... Taký
Neviem, strašne aj povahovo tak podobný sebe a obdve taký spravodlivý. Na tom našej tam ten domček tej mače, kde to išlo cez hypotéku a kúpili ten a začalo sa to prestavovať. Nezdalo som, že Buňarové šiel, okrem toho, ten Rangete, aj to, že tam mal tú knihu a čítal, to som vedel o tom, ale skôr som to spájal s tým, lebo o tom sme vedeli. Ani slovo som nerozumiel. Pardon, ja to pustím znovu, ja som ničemu nerozumiel. Nezdalo som, že Buňarové šiel, okrem toho, ten Rangete, aj to, že tam mal tú knihu a čítal, to som vedel o tom, ale skôr som to spájal s tým, lebo o tom sme vedeli. Nás nechcelo stresovať zbytočne a tak. OK, pokud sa tomu nerozumeli, tak ani ja, to je v pořádku, jdeme dál. Koncom roka 2016 si Ján Kuciak všimol na Slovensku taliansku mafiu s organizáciem Drangheta, ktorá hľadá nové trhy na pranie peňazí. On k Drangete hovoril, aha, jo, jasně, o tý, jo, hovoril o tý o slovenské, o tý italské mafie, jo, děkuji. Už to porozumím, jo. Antonino Vadala je biznismen talianského původu, který působí na Slovensku a jeho priezvisko nesie názov jednej z rodín, která patrí na Drangety, jde o klan Vadalovcov. To byla, podle mě to byla najväčšia kauza investigatívna. Na tom pracoval zhruba 18 mesiacov, ale tak s prestávkami. Jano pracoval najmä na téme prepojenia podnikateľov napojených na taliansku mafiu 'Ndrangheta a úrad vlády, kde pracovala ako asistentka vtedajšieho premiéra Roberta Fica, Mária Trošková. Mm-hmm. To je... Tahle žena je kauze o sama o sobě, to je... To ani nevím, jak shrnout všechno, co se tam řešilo ohledně ní. Že Trošková nebyla len Ficová asistentka, se samozřejmě šepkalo. Pani Trošková, vy jste štátní radce. Můžete nám odpovědat, že ako jste dostali tuto pozici? V čem radíte panovi premiérovi? Jo, prostě jako úplná jako ignorace, kompletní ignorace jakýkoliv otázek z médií, jo, že proč jste dostala pozici státního rádce. Jo, a teďkonc jako, hej. Jo, a asi si dokážete představit, kdo bude nahoře. Maria Trošková začala jako kandidátka na soutěži Miss, kde se snažila... Toto je jediný, já řeknu jednu důležitou věc, jo, jako sexismus na Twitchi je velký téma, tohle je jediný moment, kdy je naprosto v pořádku psát buba a no, je sebe menší problém. Trošková začala jako kandidátka na soutěži Miss, kde se snažila stať najkrajšou Slovenkou na Slovensku a neskôr fotila jako modelka fotky. Stop, počkejte, mě napadlo, ona vlastně, já nevím, jestli nahoru nebudou v tom dokumentu, protože ona má zveřejněný svoje nahý fotky na internetu a já se hrozně bojím, jestli náhodou to teďkonc neukážou. Tak, já se budu snažit když tak přepnout obrazovku, kdyby náhodou. Aby jsme s Janem Kuciakom jsme se cítili jako redaktori pornovebu a robili si z nás kolegovia srandu. Či toto... Já zatím pustím tenhle segment o Troškovej bez... A pustím to bez videa. To je to, za co nás firma platí, že si pozeráme na Facebooku Troškovej fotky. Predtým, ako sa dostala na úrad vlády, Mária Trošková v minulosti bola milenkou Antonína Vadalu. Ale teda akože technicky z hletiska, ako z otázky krásy, tak má velmi pěkný jadra. To nevypovídá nic o její schopnosti, povězme, o její schopnosti být státní poradce,
zapletávat se do kauz a tak dále, ale ňadra má hezký. To je kompliment. Jsme v Kalábrii, v špičke čižmy Talianska. Je to krásná krajina, kterou si však podrobila jedna z nejmocnějších mafií v historii, Drangheta. V současnosti... Zemanův Lalok, děkuji velmi pěkně za 250 korun, možná se ti budu hodit, já si toho velice cením. Já teda nemám zapnutý teď zrovna alerty, protože jsem nechtěl, aby to rušilo, vysílání toho filmu, ale velice toho cením. Jo? Zemanův Lalok. A hlavně momentálně teď si top donator, takže pokud to vydrží, tak ti pošlu to, jak se to jmenuje, deníček debatního deníku, jako top dono. Tých najdeme doslova po celej planéte. A ako sme nedávno zistili, jedna z krajín, kde sú pomerne aktívni, je Slovensko. Práve mierím do Bova Marina, odkiaľ pochádza Antonino Vadala a jeho rodina. Jo, tady dodám rovnou, prosím vás, nedělejte klipy, pokud jste udělali klip z toho momentu, tak ho prosím vás smažte. A já ještě zmažu i ten záznam, takže jenom aby bylo jasný, jo. Jan nás požiadal o pomoc, protože od nás chceli vedieť, či boli tí ľudia nejako spojení s mafiou. Somehow mafia tied or not. Po príchode do Kalábrie sme sa stretávali so zdrojmi z radou príslušníkov polície, štátnych zástupcov, právnikov. Postupne sme zisťovali, že títo ľudia majú kriminálnu minulosť. Začiatkom roku 2000 pomohol Antonino Vadala ukryť člena Drangety na úteku a preto ho obvinili. Ten muž sa volal Domenico Ventura. Na týchto záberoch vidíme Domenica Venturu, ako pokojne prichádza k farme. Berie do ruky brokovnicu s odpílenou hlavňou a pokračuje v rozhovore s obeťou. Z obietí? Jakože, to asi jsem neposlouchal zas tak moc. Jakože z obietí, jako s nějakým prostě člověkem, který ho vymáhá od něco? Proti mafiánská prokuratúra chcela potom v roku 2001 dostať Antonína Vadalu za mreže. Ten sa rozhodol presťahovať na Slovensko, pretože mal pocit, že tam to bude pre neho bezpečnejšie. Počkat, ono existuje videozáznam se zvukem, kde ten človek vchází do domu človeka, ktorý náhodou potom umře, je slyšet ako výstřel, ten človek zemře a on není ve vězení? Chápu to správně? Tím to moc nevnímá, když tady jdeš, no, pardon. Ano, no ty krávo. To je brutální. No jo, je na Slovensku, karma to vyrovnala, ok, to je dobrý, to se mi líbí. Antonino Vadala sa usadil na východnom Slovensku. V východe podnikal najmä v sektore poľnohospodárstva a jeho firmy poberali miliónové dotácie každý rok na z poľnohospodárstva pochádzajúce z eurofondov. Z verejných zdrojov Jano vedel zistiť, v akej výške čerpali firmy Antonina Vadalu agrodotácie. Vedel zistiť viaceré veci týkajúce sa podvodov firiem Antonina Vadalu na DPH. S niektorými z nich mala čo dočinenie aj Mária Trošková, ktorá bola disponentkou účtov týchto firiem. Všetci sme vedeli, že ako náhle taký článok vyjde, že to bude bomba. Muž, jehož pomohl ukrýt, byl Domenico Mico Ventura, o němž se začalo hovořit, když policie v roce 2012 získala video, které zachytilo, jak Ventura zastřelil brokovnicí s upilovanou hlavní jiného člena klaunu, odsouzen za to byl na doživotí. Takže Domenico Mico Ventura je ve vězení. Teď konc. Po roce 2012 teda byl odsouzen na doživotí, ok. Doufám, že to chlápu správně.
Ale Peter Bárdy mu povedal, že ak chce, samozrejme, zabezpečíme mu ochránku, ale on to odmietol. Jano článok celý aj napísal. Jediné, čo jeho práci chýbalo, bolo ísť na východ Slovenska a opýtať sa všetkých zúčastnených, to už bohužiaľ nestihol. Fúha. Slovenského novinára Jana Kuciaka zabili v jeho dome aj s partnerkou. Na miesto prišli policajti pred polnocou. Cez okno domu videli nehybné telo. Najpravdepodobnejšia verzia, s ktorou pracuje polícia, je, že Jana Kuciaka zabili pre článok, na ktorom pracoval. Jedna z prvých informácií bola, že na mieste činu boli rozsypané náboje. Samozrejme, hneď nám začalo víriť hlavou, či to nie je nejaký odkaz, že môžu nasledovať aj ďalšie, ak v tom budú pokračovať. Keď som štartoval auto, tak vždy taký stiahnutý žalúdok, jak nikdy. Pozeral som pod auto, pozeráte do spätného zrkadla, obzeráte sa okolo seba. A už potom, keď som prišiel do redakcie, hore, som vybehol rýchlo, tak to tu bolo hrozno. Ja si pamätám, že som ho editoval. Italianskou mafiou Entrangheta. Kontakty s ľuďmi údajne blízkymi italianskej mafii na Slovensku mali podľa medializovaných informácií aj spolupracovníci premiéra Roberta Fica z úradu vlády, asistentka Mária Trošková či šéf krízového manažmentu. Necítite, či už morálne alebo politicky? Tohle sa nevím, jestli je tá řeč, kde to by ešte byla strašne známá řeč Fica, ve které normálně prostě přišel, řekl teda, že jo, že prostě došlo k vraždě a takhle vedle sebe, jo, stál on, Kaliňák, to je taky jeden z těch jako mafiánů prostě slovenských, a tadyhle vedle byl prostě obrovský stůl a na něm bylo položený 1 000 000 euro. Jo, to je přesně ta tlačovka, jo, prostě bylo tam položený 1 000 000 euro, jako prostě nastekovaný na sobě a on říká, jo, prostě já jsem jedinej, kdo bojuje prostě za práva těchto lidí, já najdu ty lidi a každý, kdo mi prostě řekne jména těch vrahů, tak mu dám 1 000 000 euro. Prostě, nevím, prostě jako úplně, že to bylo neuvěřitelný. No. Ten Kaliňák vypadá jako Kanye z Wishu, on vypadá jako jeden americký pornoherec. Akorát si nespomenu, jak se jmenuje. Nějaký vplyv, respektive zodpovědnost za vyvodění zodpovědnosti voči tomu všetkému, co se udělo. Či stojí teda i za svojou asistentkou, paní Troškovou. Děkujem. Nespájajte a neubližujte ľuďom, lebo to robíte. Spájate nevinných ľudí bez akýchkoľvek dôkazov s úkladnou dvojnásobnou vraždou. Ja budem trpezlivý, budem čakať na výsledky vyšetrovania. 27. februára 2018 zvolal predseda vlády ďalšiu tlačovú konferenciu. Předseda vlády v té době byl Fico, ano. V té pozvánce nebylo zřejmé vlastně o co jde, ale išla jsem tam. To je Todová. Tu znám. Monika Todová, mimochodem někdo, koho velice doporučuji sledovat na internetu. A velice jako jedna z nejlepších investigativních novinářek na Slovensku. A hlavně dělá podcasty pro, a teď si potřebuji vzpomenout, jestli to je Deník N. Jo, že prostě ona dělá úžasný rozhovory pro Deník N, ale se dvěma N, jo, že Deník N, jako D-N-N-I-K, N, a dělá skvělý rozhovory, fakt úžasný. A keď nás konečně pustili dnu, tak jsem zbadala tie peniaze na stole, strážili ich. Jo, to je tak. Jeden policajt, vlastně kuklač so samopalom. Pamätám si, že jsem volala do redakcie. Prostě toto pozerajte. Daňa poznám, jasně. Neuveríte, čo sa tu deje. Daňo má o mne video. Trpezlivosť, dovolte mi, aby som otvorila tlačovú konferenciu pána predsedu vlády, pána ministra vnútra a pána prezidenta policajného zboru. Témou sú aktuálne informácie v prípade vraždy Jana Kuciaka. Jo, a v tej dobe byl Kaliňák predseda policajného zboru. To bylo taky ty vole kauze, jak svine. To bylo úžasný. No, to bylo skvělé. Já si už nepamatuju, co byl přesně ten důvod, proč ho odvolali. Ne? On byl ministr vnútra? Počkat, fakt? Počkat, ne. Já jsem teď konce, jakože věřím vám. Gašpar byl prezident policejného sboru.
OK, budu věřit svýmu chatu víc než sobě, ale pamatuju si, že Kaliňák byl každopádně potom odvolán. Tibor Gašpar byl prezidentem toho... OK, dobré. OK, budu vám věřit, chyba. Takže já vím, že to je Gašpar, já jsem si myslel akorát, že naopak, že to bylo tak, že on byl ministrem ne vnitra, který píšete, ale právě obrany. A on byl prezident výboru, teda prezident policejního, prostě policie. Gašpara odsudili a potom si to hodil v celé. Počkat, fakt? Gašpar se zabil už? A je to stejný jako... Nie, dobré. OK, dobrý. To byl Lučenský. OK, tak jo. Pojďme si takto, já velmi nechci šířit dezinformace na internetu, pojďme mít jistotu, jo? Takže, Lučanský byl prezident policie na Slovensku, který byl odsouzen a potom se zabil v celé. Jak moc je to podobné smrti Epsteina? Bol až po Gašparovi, OK. Super, dobrý. A Gašpar bol odvolaný... Nie, Lučanský nikdy nebol odsudený. Já se cítím jako checkout, který komentuje věci, kterým nerozumím. To je úžasný, fakt. To je hrozný. Tak, ještě jednou. Gašparovič. Ne Gašparovič, Gašpar, do prdele. Ještě jednou. Tak, tady. Děkuji za odkaz. Na to jsme zvyklí, Tyme. Jestli vznikne něco jako... Ještě holit hlavu. Tak. Činnost vlády. Já se bojím, že tady nenajdu. Ne. A potom Lučanský. Taky nic. Takže zkusíme dál. Slovenský ex-prezident Lučanský spáchal sebevraždu, uzavřela prokuratura. Bývalý policejní prezident Milan Lučanský spáchal sebevraždu, slovenská prokuratura potvrdila výsledky inspekce, divizie tak vyloučila cizí zavinění, inspekce dokontaktovala už letos v červnu, ale Lučanská rodina podala stížnost. Prokuratura rozhodnutí inspekce prozkoumala, konstatovala, že je správné, uvedl prokurátor Pavol Matlija. Vyšetřování Lučanského smrti proběhlo podle prokuratury nestranně, bez vnějších vlivů a příprav pravomocně ukončili tím, že učinili vše, aby bylo nezneužito policejním činům. Tibor Gašpar a Milan Lučanský, akce Šmena, děkuju. Tibor Gašpar. Tak. Takže byl policejní sbor, policejní prezident. Byl 15.2012 jmenován za prezidenta ministrem Kaliňákem, to znamená ještě za druhé... Ne. Počkat. To je za kolikátý vlády? To je za kolikátý vlády Fica? 2012, to není první vláda Fica, či je? Či to je druhá už? To je prvá. Já milujem, ako ľudia v chatu si ty vole tady... To je prvá Ficova vláda, či nie druhá? Že jo, 2012 je druhá vláda. Protože po druhý vládě Fica přichází Remišová. A po Remišově přichází třetí Ficova vláda. A to by byla blbost, kdyby tohle byla první. Teda Remišová, Radičová, pardon. Přeřekl jsem se. Jo. Tak, díky bohu, ty vole, nemusím to. Díky bohu jsem nemusel na slovenské televizi komentovat slovenskou politiku. Díky bohu. Fico, Radičová, Fico, Pelo. Tak, dobrý, máme to. Potom druhá po Radičovej a třetí, kdy zavraždili Kuciaka. Dobré, rozumíme se. Automariak, díky velmi pěkně. Ujo Peto za gifted sub. Já ještě dám Krtkovi 26 za tady pomoc celý den, že tady úplně zachraňuje streamy. Tak. Super. A ta zpráva tady, jo? Po smrti novinára bola na základě tlaku veřejnosti rekonstrukce vláda, bol nový premiér Pele. Jo, to už bylo potom, jakože ta třetí vláda Fica, to už jako chápu. Ale spíš mě zajímá tahle období před tím, jak to bylo. Konec ve funkci policejního prezidenta. Tibor Gašpar je švagrom majitela nitranské bezpečnostní firmy Miroslava Bödera, jak se čte, Bödera, asi takto.
Jan Kuciak v článku z apríla 2017 upozornil na firmy personálneho prepojenia na Böderova syna Norberta, ktorý získal dotácie a štátne zakázky na niekoľko milión eur. Aj preto po vražde Kuciaka žiadali v marci 2018 účastníci procesu Zaslúžne Slovensko, jo, to je taká farská, odchod Gašpara z vedenia policie. Okrem pochybení na začiatku vyšetrenia vraždy ich znepokojoval aj fakt, že na mieste činu sa nachádzal šéf Národnej kriminálnej agentúry NAKA Robert Kramer, o ktorom Kuciak prímo písal. OK. Další meno, ktorý slyším poprvý. A pod tlakou verejnosti sa od vtedejšieho ministra vnútra Tomáša Druckera očakávalo, že vyvodí dôsledky aj v policajnom zbore a prispieje k odstúpeniu Tibora Gašpara. Drucker aj sa v apríle 2018 zotavoval v nemocnici a oddaloval rozhodnutie vo veci policajného prezidenta. Nakonec sám odstúpil aj Tibor Gašpar sa s predsedom vlády Petrom Pellegrinim dohodol, že od 31. mája 2018 rezignuje z postu policajného prezidenta. Takže až poté, co rezignoval Fico, tak přichází Pellegrini a Pellegrini potom se domluvá to, že Gašpar odejde. Super. Na margo svojej vlastnej regenerácie sa vyjadril takto. Jasné, že som počítal s tým, že k tomuto kroku dojde. Nie som naivný, mám dosť rokov. Vo svojej funkcii bolo teda 2277 dní. Ty vole, to je hodne. Čiže stal najdlhšie služiacím prezidentom zboru. No, na volném trhu by k tomuto nedošlo. Nová majiteľka, ministerka vnútra Denisa Saková, potom oznámila, že s nástupcom Gašpara bude šéf policajnej inšpekcie Milan Lučanský, ktorý bol menovaný dočasným prezidentom PSZ 1. júna. Jo, takže ten už sa potom objesil. Super. A ten sa objesil ve vězení, protože v rámci akcie Judáš obvinila NAKA 8 osob za závažných trestných činov, mezi nimi byl Lučanský bol v tzv. Kolúznej vazbe, aby nemohol ovlivňovať a spolu obvinených alebo svedkov, či inak mali dôkazy vyšetrovania. Lučanský bol vo väznení v Prešove. Jan Mazák pro denník N napsal, že špecializovaný trestný súd musel vysvetľovať, keby Lučanského do vazby nevzal, ako by vysvetlil jeho prepustenie, blablabla. Zranenie. Dva týždne pred pokusom o sebevraždu sa Lučanský zranil na oku. Lékařské správy nenaznačujú ani údajnú bitku, ani o pokus o sebevraždu, nespomínal ich ani samotný Lučanský. Ty vole. V útorok 29. decembra má Lučanský byť na pohovore s psychologom. Toto vyšetrenie nemalo naznačiť, že by sa chcel stiahnuť na život. O 16.30 proběhla kontrola cely. 16.39 si možno obvinený podávajúce jedlo všimnul, že si po Lučanský neprebral a jeho cela bola otvorená. 16.40 tedy začali pokusy jeho záchranu. Záchranári ho oživili a priviezli do Prešovskej nemocnice. 30. decembra Lučanský zomrel vo fakultnej nemocnici s poliklinikou deň potom, čo sa pokusil obesiť svojej vazenskej cele. Lučanský trestného snídania bolo z dôvodu smrti zastavené, obviesne. Nezývať mi tu... Proste okolo samovraždy Lučanského spravil smer strašný shitstorm, lebo začali tvrdiť, že sa nezabil sám, ale niekto to zavraždil a teda tam je to strašne komplikované. Jo, ako, ja věřím, že to komplikované je a problém je opäť, že slovenský vyšetření, ktorý teda z toho, co jsme tady četli, je teda ukázalo, že nedošlo k vnějšímu, povězme, vnější vraždě nebo v jakýmkoliv jako fyzickému nátlaku, tak na Slovensku se nikdy neví člověk, čemu má věřit, takže tak. Fajn, pokračujeme dál. A jeho přátelky. Predo mnou leží milion eur. Jo, to je to samé. Tato odměna je určená člověku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie. Ešte raz, dámy a páni, my sme si nevymysleli veci. Tento milión eur je uložený na ministerstve financií v Trezore. Pamätám si absurdný... Ďakujem veľmi pekne, Krtko, ešte jednou teda za tvoju podporu během streamu. Cením si to. Pocit, ktorý som mala. Myslím si, že Robert Fico absolútne nezvládol tú situáciu. Absolútne nepochopil... A vám to príde dôstojné, akože postaviť sem hotovosť po tom, čo aj novinári píšu o tom, ako sa tu obchoduje s hotovosťou? A že je to dôstojné tej udalosti, ktorá sa stala? Ja som sa na to pozeral tiež, že prvýkrát ma šokoval a to som zistil, že ja si už úplne mimo reality s tým miliónom na stole. To bolo ako úplne otrasné, no. Thank you.
Hosťom správa komentátor je šéf investigatívneho tímu a komentátor portálu Aktuality.sk Marek Vagovič. Dobrý večer. Vám vítajte. Vážim si, že ste prijali pozvanie. Ten text zatiaľ nepoznáme, kedy ho budeme vidieť. Dnes o polnoci by mal vyjsť na portáli Aktuality.sk a zároveň sme sa dohodli aj s inými slovenskými médiami, že vyjde v rovnakom čase na webových portáloch iných médií. Keď si ho prečítate zajtra, tak z toho článku pochopíte, že tam sa ešte dá ísť s mnohými smermi. Jednak politicky, pýtať sa zodpovedný. 7 dní po vražde vyšiel článok Jána Kuciaka online. Ja si myslím, že to bol najčítanejší asi článok v ére internetu na Slovensku. A tak tie reakcie boli teda šok. Jo, kto vie, kde je ten milión teraz? Ten milión išiel do prdele s pomocí očkovací loterie, no. To... Ani mi to nehovorte. Kuciakov posledný nedokončený článok bol uverejnený po jeho smrti. Ján Kuciak mnoho mesiacov analyzoval vstupy a výstupy spreneveri európskych fondov a prania peňazí. Odhalil spojenie medzi organizovaným zločinom a poradkyňou predsedu vlády Roberta Fica. To bol absolútny škandál, že bezpečnostné zložky štátu si nevšimnú fungovanie takejto mafiánskej skupiny. No a to je ta věc, že jako ono obviously, že si bezpečnostní složky státu nevšimly toho fungování té mafie a všeho ostatního a to musel to dělat soukromý novinář, protože státní bezpečnostná služba na Slovensku je kontrolovaná, jak asi všichni víte, Smerom a všema těma to organizacemi. No. Je nepripustné, aby zavraždili novinárov z Európskej únie pre ich prácu. Situáciu sledujeme a dnes sme poslali list týkajúci sa možného zneužívania poľnohospodárskych fondov. Stretli sme sa so slovenskými poľnohospodármi. Tí nám vysvetlili, že nejakí ľudia z platobnej agentúry zodpovední za peniaze z EÚ požadujú 10 až 15% z prostriedkov pridelených poľnohospodárom. Mali iba nejaké falošné zmluvy. Zistili sme, že nejaké skupiny získavajú každoročne veľké sumy peňazí z dotácií EÚ. A nikto to nekontroloval, nikto to neporovnával. Európskej komisii sme odovzdali 300 takýchto prípadov. Po zverejnení Jánových zistení vyšli do ulíc tisíce Slovákov. Jenom možná tady dokonce budu znát nějaký lidi na těch videích, takže se budu tak jako koukat. A to je tady Karolína, jo? Já jsem si teď všiml, že nemám zapnutý HD kvalitu videa. Jo, tady to je Karolína Farská, ta vlastně organizovala všechny ty protesty. A někde tady bude ještě Juraj Šeliga, který momentálně teď teda jako v politice a ten, to je takový ten nejznámější příklad člověka, který zklamal všechny. Ale jenom. A počkej, to je ještě můj kamarád. Tady to je můj kamarád, nevím, jestli je správně, abych říkal jeho jméno. A jo, whatever, asi on je jako, asi, když už šel v první řadě z Kávy Farsko, tak to je Jakub Kamenický. A actually debater, docela dobrý. Takže, hej no. Byl v té době jako velmi dobrý kamarád Kávy Farsky. Dobrý večer. A tam bylo strašně ještě zajímavé na těch protestech, že když třeba jdete na takový ty klasický protesty, třeba
tadyhle, jo, že milion chvílek za demokracie, tak se strašně křičí. A tehdy na těch prvních protestech se vůbec nemluvilo. Že křičelo se až potom třeba, když je někdo vyzval k tomu kontrolu, třeba když někdo vystupuje v mikrofonu a říká, jo, že Fico je mafián, něco takové, tak potom všichni křičeli, ale jinak bylo fakt ticho. To bylo fakt, jako bylo strašně cítit tu atmosféru, že lidi jako fakt to nezvládali. No. Ludo Ružička, děkuji velmi pěkně za Tier 1 subscription. Já jsem teda vypnul alerty, aby se nepřerušovalo to video, ale velice toho se cením a děkuji. Vidím to. Útok na novinára je útokem na nás všetkých. Tady byl, když tak, sorry. Útok na novinára je útokem na nás všetkých. Jo, tady máme prezidenta, který byl jako vždycky v prvních liniích celých těch protestů, chodil tam, jo, to je Kiska, a potom asi ostatní lidi tady neznám. Ale typu, že bude obklopený dalšíma politikama, novinářima a dalšíma lidma. Takže tak. Janov hlas bol umlčaný. No niečo sa umlčať nedá. Demanding justice or Kaliňák. Já zase přepnu, protože se bojím, co mi zase ukáže to, co mi zase ukáže. Co mi zase ukáže, tyjo. Twitch. To jsem ani nevěděl, že oni vyvěsili nahou Troškovou. Na fucking... To je úžasný. No, to jsem, díky bohu, že jsem to přepnul, protože teď mám takový velký záběr na její prsa. Táto krajina má vládu, ktorá je demokraticky legitímna alebo vznikla na základe parlamentných demokratických volieb. To, čo sa udialo po vražde novinára a jeho priateľky, naznačuje, že je tu pokus v tomto štáte o totálnu destabilizáciu. On nerobil kroky, čo by mali akože pomôcť objasniť tú vraždu, ale robil iba kroky, ktoré mali zachrániť jeho a jeho pozícia, pozície teda jeho spolustránikov. To je ten typ zahmlievať. A bylo hrozně hezky mimochodem, jak to dělali na SNP, jo, Slovenské národní povstaně. Což je historicky velmi důležitá událost pro Slovensko, ale já jsem zjistil, že to hlavně Češi neznají. Jsme byli na Discoveru a zjistili jsme, že vůbec jakože Češi neznají SNP. Každopádně tohle je náměstí SNP, tady je stará tržnice, tamhle vzadu je kamene a tohle celý bylo úplně zaplněný, prostě 50 tisíc lidí, je to taková menší verze Václaváku. Každopádně na těch jako první dny, tak to bylo fakt přes 50 tisíc lidí, co přišlo. Což bylo jako fakt úžasný. A tady bylo pódium a my jsme většinou jako crowd kontrolovali většinu tadyhle po bocích. A potom teda, když šly ty protesty, tak se šlo jako tadyhle nahoru po této ulici jakože, a potom přes všechny ostatní okraje tady. No, takže tak. Jak kteří Češi? Ok, jak kteří, jasný. Ale většina, co jsem znal, tak ne. Tisícky ľudí sa zišli v 40 slovenských a vo vyše 20 zahraničných mestách na zhromaždeniach s názvom Postavme sa za slušné Slovensko. Demonstrácia v Bratislave bola najväčšou od samostatného Slovenska. Do bratislavských ulic vyšlo odhadom približne 50 tisíc ľudí. Jo, tá Chobotnica je veľmi známy symbol. Do bratislavských ulic vyšlo odhadom približne 50 tisíc ľudí. Jo, že to, ako tá Chobotnica je veľmi známy symbol... Symbol jakože toho smeru a toho, jak prostě kontrolují všechny ty různý úřady vlády, daně, policie a tak dále. To se používalo tehdy strašně moc. No, jakože Fico vychapadla. To je podle seriálu Chobotnica, BTV. Aha, tak to jsem neznal. To ještě, ok, to jsem nevěděl. Děkuji. 15. marca 2018, po několikých týždňoch protestů, predseda slovenskej vlády odstúpil. V ten istý deň otvorili vyšetrovanie Antonína Vadalu pre medzinárodné pašovanie drog.
Vadala bol súčasťou medzinárodného drogového reťazca. Slovenské firmy využil... Pardon, ja mám nulovou pamäť. Je to ten, co zavraždil toho človeka tou brokovnicí, anebo to je zase ten jinej, co vypadal podobne? Jak tam byli dva obrázky těch dvou? Ne, to je ten, co ho schoval. Ok, dobrý, už tam rozumiem. Na krytie, na objednávky tovaru, ako napríklad banánov, a potom presúval peniaze. A polícia zaznamenala, ako hovorí, že v krajine pozná niekoho vysoko postaveného, vrátane tajných služieb. Nakoniec bol aj extraditovaný do Talianska, kde si odpíkava trest za túto drogovú trestnú činnosť. Ale nakoniec sa nenašli žiadne dôkazy reálne, ktoré by spájali naozaj Vadalovcov a Rodovcov z vraždou Jana. To, že tá talianska stopa sa veľmi nepotvrdzuje, to bolo viac menej jasné. Tam neboli žiadne dôkazy. Po vražde nemala žiadne informácie o vyšetrovaní. Som bola pripravená na takú alternatívu, že to bude trvať roky a že možno ani nikdy nikoho nenajdu. Tome, děkuju za to, že si generous a podpořil tady Vicky. Nevím, jako, proč Vicky potřebuje, že má moderátora, ale tak má jí motrikový mozeček. Sice ja dodnes viem asi, kto im to rovne, môžem rozprávať nahlas, lebo už boli na mňa útoky, že si to dovoľujem. Ale proste chcela som, že by sa to potvrdilo, že by to bolo overené políciou. V polovici roku 2018 sledovala polícia ďalšiu stopu slovenského podnikateľa Mariána Kočnera. Pán Kuca, ano? Nie ste novinár. Ještě malý... Tadyhle v tomhle tom okně jsem bydlel. Fun fact. Jakože za tímto písmenem X, tak to je 603, tak tam jsem bydlel. Písálek, který robí na objednávku. Pokojně vám to hovorím, začnem se věnovat speciálně vám, vašej osobe, vašej matke, vašemu osobe a vašim súrodencom. Víte, kdo zaťahuje do takých podporov rodinu? Ještě raz. Hm. Ale to chodte vy do ryti s vašimi názormi, ktože... Marián Kočner. On v podstate na tej nejakej politicko-mediálno-spoločenskej scéne sa prvýkrát už objavil už krátko po revolúcii, niekedy v 90. rokoch. Meno podnikateľa a obchodníka Mariana Kočnera sa spája s niekoľkými kauzami. Machinácii s nehnuteľnosťami na Donovaloch, komplexe Five Star Residence, kauze Glanzhaus. S menom Mariana Kočnera sa spája aj kauza Technopol. Ide v nich o miliónové sumy. Podnikateľ sa nikdy netajil väzbami na vplyvných ľudí zo spoločenského života. Vypadá jak úplne otrasne, hlavne teda, ako musím dodať. Známy tým, že svojim opulentným Bentley parkoval na mieste pre handicapovaných. Vždy, keď sa teda postavím na normálne parkovacie miesto, tak mi niekto opie lak na mojich dverách. Preto sa staviam na miesto pre invalidov. Je známy tým, že sa vyhrážal vrátnikovi a je zachytený na kamere, ako ho takmer napadol. Marián Kočner nikdy nebol odsúdený. Novotný zvyše, no akorát není dobrá postava, jo, že prostě jako Novotný bude jako v historii pamatován jako takovej ten jako bizár influencer, akorát ještě takovej ten, co ještě jako dělá nějaký to dobro pro Česko a tak dále. Chaotic good, ano. Toto je chaotic evil, tohle je prostě jako, to je úplně jako katastrofa. No. Skvělý argument, že já vím, že jako nadávat na vzhled asi nebude to nejlepší argument na světě, ale we're getting there. Jan Kuciak, jak se Marianovi... Mimochodem ve čtvrtek mám debatu s Novotným, to nevím, jestli jsem říkal.
Myslím, že jsem to už říkal možná na streamu. Ale večer tak má debatu s Novotným, už jsme domluveni. Kočnerovi intenzivně věnoval najmä v roku 2017, kdy o něm napísal, myslím, 23 článků. Ale těch prvních 5, 6, 7, 8 článků ještě až tak nerezonovalo. Ono se to vlastně zlomilo alebo zmenilo v tom lete 2017, kdy byla ta známá tlačovka. Dobrý deň, prajem pekné dopoludne. V poslednej dobe sa na moju hlavu zniesla vlna obvinení zo strany politikov a médií. A nemal som možnosť sa k tomu zatiaľ... Detailne si to už nepamätám, ale viem, že si riešil s ním hotely na Donovaloch. Prečo vlastne tie hotely predával, presúval niekoho iného, keď ich naďalej ovládal. Snažil sa mu vlastne vysvetliť, že to bol vlastne podvod, že to bolo len na oko a že z toho chcel nejakým spôsobom vytiahnuť ďalšie peniaze od štátu. Tak veľmi zjednodušene. Ďakujem. Ďalšia otázka. Dobrý, Jan Kuciak, Aktuality. Ja nadviažem na tému kolegyne Makarovej. Chcem sa spýtať na to, že aký teda zmysel mali tie obchody s tými hotelmi, keď prebehli 3 obchody celý čas a tie hotely prevádzkovala vaša spoločnosť. A na konci stále máte na tie hotely vplyv, lebo ste konateľom v tých, teda ste predsedom predstavenstva v tých firmách. A pri Šport Hoteli je vlastne vlastníkom váš právnik. To, už to moc rozvádzať, ja vám to odpoviem veľmi jednoducho. A nemala nad tými hotelmi majetkovú kontrolu ani ja, ani moja spoločnosť. To není pravda, to je váš výmysel. Hotel Holding, máte 60%. Prosím? V spoločnosti Hotel Holding, ktorá... Ty hotely prevádzkovala, máte 60% spolu s pánom Dákom, ktorý má 40%. Nie, ale vy ste minulý rok povedali, že pre váš hotel ste vybavovali dotácie na wellness. Ja som povedal, že pre môj hotel? Pre váš. Vy ste povedali náš, keď vás ocitujem. Náš. Ďakujem. Prosím, ďalší. Keď si ako vlastne rozobral na súčiastky na tej tlačovke a zamotal hlavu tak, že Kočner nevedel, ako sa volá. Že aj na základe tých článkov sa začali dejať veci a pod tým tlakom začala polícia a prokuratúra konať. A áno, aj finančne ohrozoval ho veľmi vážnym spôsobom. Veď si uvedomí, Markiza, veď to bolo 70 miliónov. Hotel na Donovaloch to bolo 45 miliónov. Keď to spočítame, tak je to cez 100 miliónov eur, ktorému Ján Kuciak tými svojimi článkami v podstate ohrozoval a výrazne mohol ako keby znížiť nehlen jeho životnú úroveň, ale v podstate ho aj pripraviť o ten majetok, o tie peniaze. No motiv tam byl, no. Jinými slovy. Tá vaša aktivita k mojej osobe je neskutočne agresívna. Ja sa vás pýtam, čo je vás do toho? Či som ja niečo predal alebo kúpil? Čo je vás do toho, či som ja... Teraz rozprávam ja, tak buďte ticho. A ja som presvedčený o tom, že si vás niekto najal, že vás niekto za to platí. Neviem vám to dokázať, neviem vás... Lebo to nie je pravda. Som novinár, komunikoval som s hocikým, ale nikdy nešiel priamy prvý impuls od niekoho iného. Vy nie ste novinár, vy ste malý písalek, ktorý robí na objednávku. Pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrodencom. Trestné oznámenie Jána Kuciaka, polícia s prokurátorov vlastne spláchli do koša, do záchoda. Vyhodnotili to tak, že to nie je žiadne vyhrážanie, ani vydieranie a že v podstate to zahrali do autu. Ako vieme dnes, pár mesiacov pred vraždou bol aj fyzicky sledovaný, aj ho fotili, čiže to sa prekrýva. Kdo je ten pán v kanceláři? To je ředitel investigativní novinařiny v Aktuality.sk. Nebo prostě... Myslím, že je naozaj pán Boh, hlavně. Který může všetko. Vlastně si vytvořil sieť, které byl nedotknutelný. Investigativní novinář, Novagovič. Ale on je jako hlavní v tom. Už nepracuje? Ok, tak pracoval. 7 mesiacov po vražde slovenská polícia zadržala v rámci vyšetrovania vraždy Jána a Martiny niekoľko podozrivých. Pojď, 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 p
Zobrali všetky mobily, ktoré sa v tom čase nachádzali na mieste činu. Analýzou zistili, že tu sú dva mobily, ktoré sa nespravajú normálne, že to nie sú ľudia, ktorí sú každý večer vo Veľkej Mači. Začali ich monitorovať, až v podstate sa jedného dňa dohodli na tom, že majú tých správnych a došlo k zatknutiu. Podľa špeciálneho týmu je bývalý policajt Tomáš S. vykonávateľom zločinu. Vystrelil na Jána Kuciaka aj Martinu Kušnírovú. Strelca priviezol k rodinnému domu mladého páru jeho bratranec, bývalý vojak Miroslav M. Ja som vedel, že jeden byl voják a nevedel som, že ten druhý byl policajt. Miroslav Marček je bývalý voják, Tomáš Sabo je bývalý policajt. Sú to jednoduchí muži. Jednoducho boli to ľudia, ktorí nemali absolútne žiadne zábrany použiť zbraň. Jeho označujú za sprostredkovateľa. Oslovila ho tlmočníčka Alena z Komárna. Alena spolupracovala s kontroverzným podnikateľom Marianom Kočnerom, ktorý... To bylo mimochodem, pokud se nepletu, ta nejznámější catfish Slovenska, no. To bylo úžasné. Bylo prostě vlastně paní, která vlastně, ona, jakože, ona, vlastně ten jako film Svině slovenský, tak jako do velké části coveruje i její příběh. A to je doslova paní, která prostě jako se snažila získávat co nejvíc drt na politikou, tím, že si s nima prostě sexuálně četovala, posílala jim hezké svoje fotky, ale všechny byly vyfotoshopovaný, protože ona vypadá úplně nechutně. A to není urážka, to je prostě doslova jenom jako to, jak fungoval celý ten jako ta praktika. Kterému údajně parlamentu a vláda měla. No. Ten je aktuálně vo väzbe pre kauzu zmeniek. Podľa polície a prokuratúry Kočner v roku 2017 v zime veľmi extenzívne komunikoval s Alenou Žužovou v hádankách o veci, z ktorej vyzeralo, že je zjavné, že ide o vraždu. A dodávali informácie týkajúce sa Jana Kuciaka a chcel, aby pravdepodobne sa Janovo telo po vražde nikdy nenašlo. Mám pocit, že neboli ani upravené, ale bola to nejaká ruská modelka. Ja úplne jako neznám ten kontext, takže jako nechci úplne tady jako kecat. Takže pokud jako OK, možný je, že nebyly ani upravené, ale vím, že prostě to bylo něco, co, že ty fotky, které se jakože zveřejnili nějaký média, to, jaký fotky ona posílala a to, jak reálně vypadala a určitě to jako nemečovalo. Každopádně to, jakože ta důležitá věc bylo právě ty jako ty hádanky, které mi psali, že prostě když to čte člověk a říká si, jo, tady prostě jako je jasně vidět, že se baví o něčem jiném, než o čem se baví, že prostě skrytý slova nebo krytý slova a tak dále, tak policie jako musela hrozně dlouho přemýšlet, jestli se to dá odsoudit nebo ne. Chcel, nebo soud, aby pravděpodobně se Janovo tělo po vraždě nikdy nenašlo. Vo februári 2018 Sabo s Marčekom často cestovali do Mače, vyskytli se tam viackrát a snažili se sledovat denné pohyby Jana a Martiny. Februára prišli Sabo s Marčekom do Veľkej Mače po obede, predtým ako prišli Jano s Martinou. Aby mohli vystihnúť čas, kedy bude v dome len Jano, ktorého mali zavraždiť. Vrahom bol Marček. Okolo 18.28 sa obvinený Marček ukryl v letnej kuchynke v záhrade. Mal so sebou pištoľ značky Luger kalibru 9 mm s tlmičom. Okolo 20.20 videl, ako z kuchyne odchádza žena. Zaklopal na vchodové dvere. Otvoril mu Ján Kuciak. Obvinený Marček vystrelil dve guľky do ľavej strany Kuciakovej hrude. Potom zbadal Martinu Kušnírovú. Strelili ju do hlavy.
13. januára 2020 sa začal súdny proces pred špecializovaným trestným súdom. To už je moment, kdy už jsem nesledoval celou tu kauzu. Týchto štyroch ľudí však bolo iba začiatkom obrovského domina, ktoré táto situácia vyvolala v slovenskej spoločnosti. Polícia proste prelomila Kočnerov telefón, jeho osobné heslá, fotografie, videá, komunikácia a 70 terabajtov dát a novinári, ktorí sa účastnia v projekte Kočnerovej knižnice. Marian Kočner sa snažil získať o novinároch viaceré diskreditujúce informácie. Najal si na policajné komando. Až spätne, ako bežalo to vyšetrovanie, tak som vlastne zistila, že ten pracovník úradu práce, ktorý tú kontrolu poslal, bol súčasťou tohto sledovacieho komanda na ten môj monitoring. To súviselo s reláciou Na pranieri, ktorú plánoval spustiť na Facebooku. Tentokrát však budem robiť novinára preto, aby som vám všetkým ukázal, ako o nás píšu, kto o nás píše. Chcel ako keby ich takýmto spôsobom dehonestovať. On si myslel, že ovláda túto krajinu. Alena Žužová, ona pre neho robila volavku, lákala vplyvných mužov na rôznu erotickú komunikáciu. Budu asi zase přepínat to. Či už tomu námestníkovi generálneho prokurátora alebo nejakému politikovi. Mala tam fotku sexbomby a potom ich vydierala a chcela od nich peniaze za to. Sorry, a on to potom využíval v rámci svojho nejakého mocenského postavenia v krajine. Marian Kočner bol napojený na množstvo vplyvných ľudí, začínajúc s politikmi, pokračujúc sudcami a prokurátormi, cez políciu až po novinárov, ktorí pre ňoho robili špinavú prácu. Jedno z najdôležitejších Kočnerových prepojení bolo priateľstvo s bývalým generálnym prokurátorom Dobroslavom Trnkom a mal nesmiernu moc pri slovenskej spravodlivosti. A znova potom vypneš len takto. Títo dvaja si objednali skrytú kameru, ktorú uložili do takej šperkovnice a táto bola umiestnená v kancelárii generálneho prokurátora. Už beží, už sme blízko. Napsaný hlas. To, čo sa zachovalo v prehliadkách, nám napríklad ukázalo jeden škandalózny rozhovor o korupcii s tedajším ministrom financií. Koľko teda to konanie na tom najvyššom súde? Ja som odjeta veľmi rýchlo. Začalo sa vyšetrovanie bývalého generálneho prokurátora Dobroslava. Ničomu som nerozumel. Slava Trnku pre zneužívanie právomocí verejného činiteľa. Odmietol s nami hovoriť. Tá vražda nám ukázala toľko zlá a toľko takýchto vecí, ktoré sa diali v krajine, že to vlastne nemá obdobu, že by niekedy vôbec polícia mala také množstvo dôkazov o tom, čo v skutočnosti robia politici, keď sa na nich nikto nepozerá. Ten proces tej očisty, tej spoločnosti ešte stále prebieha. Slovensko bude mať prvýkrát v histórii prezidentku. V druhom kole Zuzana Čaputová porazila Maroša Ševčoviča. To
skvělý moment. Bylo 30. marca 2019 byla právnička Zuzana Čaputová zvolená za prezidentku Slovenskej republiky. Slúbila, že bude bojovat s korupciou. Bývalá štátna tajomníčka ministerstva spravodlivosti Monika Jankovská. Celkovo polícia zadržala 18 ľudí. Všetci mali komunikovať s Marianom Kočnerom alebo zariadovať veci v jeho prospech. Policajti v rámci akcie Dobytkár obvinili z korupcie bývalého riaditeľa pôdohospodárskej platobnej agentúry. Podľa polície obvinení prijali úplatky spolu za takmer 1 000 000 eur. A pozor, ono je tam dôležitý vec je, že tyhle ty lidi, kteří jsou jako zatknutý nebo kteří se jako vyhledávali a tak dále, tak ono je to jako fajn, že se nějaký věci začaly měnit, a to je jako úplný, že tip of the iceberg. Prostě skoro každý politik na Slovensku dělá tyhle ty machinace, je to úplně odporný. A to nejhorší na tom všem je, že v další vládě to opět bude prostě hlasosmer, který nastaví úplně stejný pravidla jako předtím. Jo, že jako za chviličku nás tady čeká prostě čtvrtá vláda Fica a to bude teda jako parádní. To je jako že all of this again. A že teda představa toho, že by nevyhrála Čaputová, ale vyhrál by Ševčovič. No, úplně insane. Politik nie, ale lidi, kteří jsou za politikou, možná, ale jo, jasně. Elitní policajti skoro ráno zatkli svojich niekdajších šéfov. V putách skončili bývalý policajný prezident Tibor Gašpar i niekdajší šéf NAKA Peter Hraško. Spoločne s ďalšími bývalými funkcionármi ich vinia z viacerých skutkov, okrem iného založenia zločineckej skupiny. Nevíte, jak vlastně dopadla celá ta to založení vlastně té zločinecké skupiny toho Kaliňáka? Vím, že teda ho stíhají ho na svobodě, to vím. Ale teď ta otázka je, nevíte nahoru, jaký, aspoň jestli se něco pokročilo s tím? Jestli to obvinění ze zločinecké skupiny Fica a Kaliňáka se aspoň nějak změnilo? 363 zase? Čeká se na 363, ok, tak v tom případě to úplně hovno. Jo, jenom aby bylo jasný, co je 363, tak to je paragraf zákona, který umožňuje Žilinkovi, což je generální prokurátor, aby jako zrušil trestné stíhání lidí. A teď opravte mě, pokud to špatně interpretuju ten zákon, jo, nejsem právník. Ale ve zkratce, jo, generální prokurátor, super. Tak prostě Mário Žilinka, co robí, je, že všechny tyhle ty prostě vyjebance a prostě všechny tyhle ty lidi neustále jako omlouvá, nechává prostě ty trestní řízení, zpomaluje jako výkon policie, zpomaluje jakýkoliv hledávání informací a to je fakt, že každý týden je prostě 363. Prostě kdykoliv někdo je obviněný, tak Maroš Žilinka přijde a řekne 363, hotovo, jděte do prdele. A to je až jako absurdní. Hlavně, že všetci politici zvolili tu zi... Ne, ale to je fakt jako furt dokola. To je prostě, oni ho volí, protože vědí, že on je jejich záchranná jako karta před vězením. Oni to vědí. Ševčovič teda z Evropské komisi? Ne, je to o dost lepší, než být prezidentem. Jako je rozdíl, že Evropská komise ti toho málo udělá v kontextu jako korupce na Slovensku. Prezidentka ano. Jo. Ano, ústavní soud ohledně 363 vím, že nastal a to bude trvat ještě ty x let, než to jakkoliv změní. Sa o tom aj sníva často, aj o Janovi. Sme sa pohybovali po dvore nejakého domu, ktorý zrejme patril Kočnerovi a že nás tam niekde proste prenasledoval v rámci toho domu. Akože stávajú sa aj takéto veci. Tak zmenilo to život všetkým z nás. Žiaľ, tá cena je privysoká. Ne, já jsem byl v Bratislavě 2 roky kvůli škole a potom každé léto kvůli práci a kvůli kamarádům. To bylo jako moje, to je moje zkušenost s Slovenskem. V
Keď sme sa rozhodli pre túto prácu, boli sme všetci veľmi mladí. Nikto nečakal, že sa stanú takéto veci. Očakávate, že vás budú žalovať, že vám možno raz podpália auto alebo niečo podobné. No, ak sa začnú diať takéto veci, prestáva to byť celé zábavné. Prepáčte. Ak sa niečo také deje v Európe a zostáva to nepotrestané, v samotnom jadre Európskej únie je niečo zlé. Niečo, čo by nás malo znepokojovať. Specializovaný trestný súd by už dnes mohol vyhlásiť rozsudok v kauze vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Berlín považuje otravu Alexeja Navalného za pokus o vraždu. Rusko tvrdí, že Nemecko nepredložilo dostatočné dôkazy. Až by mal padnúť nízky rozsudok, tak ako verdikt, tak radšej to ešte dokazovanie. Uh-huh. Nech sa to radšej netiahne a nech to bude v poriadku. Naše deti si to zaslúžia. Dva rozdielne. Vrah a jeho spolupáchateľ boli odsúdení na 25 rokov nepodmienečne. Na prekvapenie všetkých súd Mariána Kočnera a Alenu Žužovú oslobodil. No, to bylo ako masakr. Aj napriek množstvu zhromaždených dôkazov, teda zostala výpoveď svedka Andruškova osamotená ako dôkaz zachytenej komunikácie cez aplikáciu Tréma slov či emotikonov si len voľne domýšľa. Preto uvedený v bode 1 obžaloby spáchali Marián Kočner a Alena Žužová a preto týchto obžalovaných spod skutku uvedeného obžalobe. Myšu, kde sa? Čo hovoríte na verdikt? Pani Kočner. Nevyjadrujú sa. Sú podľa vás Marián Kočner a pán Kuciak. Čo hovoríte? Očakávali ste iný rozsudok? To je fakt jako nechutný, jak ty média prostě pronásledují tu rodinu, která pláče, to mi přijde jako fakt nechutný. No. No nemohli jsme tam už dobře sedět. Jak povedala sudkyně, že jich oslobozuje, to asi by som nedala slušne, tak radšej sme to opustili a museli sme sa tu vyventilovať. Možno po pravnej stránke oni to takto chceli, alebo ja už nerozumiem, kto to vlastne takto chcel, ale z tej ľudskej stránky, tak jak veľakrát sa spomína, že je to proces storočia, tam sa to malo zohľadniť, že čo sa stalo, prečo sa stalo, kto im to urobil a že Janko s Martinkou položili život za na všetkých Slovákov a
Dúfam, že ľudia to budú vnímať a že sa postavia na stranu nás, lebo práve teraz sa začína ten ukrutný veľký boj. Obe rodiny sa voči rozsudku odvolali. Bude sa konať nový proces. Marián Kočner a Alena Žužová sú stále vo väzení pre iné obvinenia z trestných činov. Viacero žiadostí o rozhovor s ich právnymi zástupcami zostalo bez odpovede. Proti Márii Troškovej a Antonínovi Vadalovi žiadne obvinenia vznesené neboli. Ako za každú jednu vec sa hneď ujde niečo významné, ale že postupnými krokmi sa dá tá spoločnosť a hlavne tá politická verejnosť kultivovať tak, že postupne si budú takýchto vecí dovolovať menej a menej. Ale viem, že sa to nestane za rok alebo za dva roky, ale že to bude trvať možno celý čas. Za nájomnú vraždu novinára a jeho snúbenice je odsúdená trojica mužov. Tomáš Sabo, Miroslav Marček a Zoltán Andruško sa k tomuto zločinu priznali. Doteraz nie je potrestaný objednávateľ vraždy. Súdia za to Mariána Kočnera a Alenu Žužovú. Obaja vinu popierajú. Na slovenskom znení spolupracovali Judita Bilá, Lenka Košická, René Jankovič, Peter Krajčovič, Matúš Krátky, Peter Kolárik, Miroslava Belancová, Marian Ujlaky, Lucia Méderová, Hana Sokolíková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2023. Že tak, no. Najvyšší súd, ten senát, čo ich oslobodil, nehorázne dojebal a celé to bolo vrátané nazad s príkazom, že si majú zaoberať aj dôkazmi, ktoré dali na bok a dali na bok práve ten chat. Hej, akože áno, existuje stále šance, že sa proste k tomu že to proste ako nejak zmení a že proste ty vieci sa aspoň nejakým spôsobom, ako to odvolanie probiehne pozitívne, nebo že proste aspoň nejaká ako zmiena dojde, ale tak nejak to proste, to je ako asi tak nejak všechno, co sa k tomu dá momentálne říct, no. Akože na Slovensku sa dejú podobné sračky, často hovoria sa, že, počkaj, co? Dobrý právnik vie, ako vybaviť tzv. 2 až 5 tisícka, kúpi nevinu. No jasne, ale to je ako skoro všude, že jo. Co keď Kočnera pustili na slobodu, tak nech čakajú protesty, aké boli. No ale ako, opäť, oni pustili Kočnera na slobodu a potom sa nic nestalo, jo. Proste teďkon sa jenom čeká na odvolání a tam to tak nejak končí. A ty k tomu proste ako nic nemôžeš udelať, no. Proste to je celý. No. Což je škoda, ale nic s tím jako víc se nedá udělat, no. Však Kočner sedí, co mělš, ale za něco úplně jinýho. Jakože on je, jakože sedí za něco jiného, ale jako, ano, pardon, já jsem to, ano, myslel jsem to jinak, pardon, myslel jsem to tak, že jako, já už nevím, co jsem přesně řekl, ale že nesedí za to, nesedí za vraždu. Nebo za objednání vraždy. Tak jo. Tak jo. Zmínky sedí, nevím, za to přesně sedí, na to už můžeme podívat klidně. Marián Kočner. Počkej, tady jsou fakt jenom vraždy. Ano, falšování změněk, hej. No, tak jo. Dobrá, tak se teda doufám, že jste si užili tenhle dokumentární film a možná jste si z toho něco i vzali. Já teda určitě ano. A tímto děkuji obrovskému množství lidí v této komunitě, kteří dokázali mě dovzdělat, dovysvětlit nějaké věci a fakt se v tom orientují. Možná až přijdou slovenské volby, tak i Češi se budou do toho zajímat a že ty věci budou mít jako zajímavý mediální dosah. Každopádně asi tak, no. Nevím, co k tomu ještě dodat. Hej. Já teda tímto ukončuji nahrávání na YouTube a loučím se s vámi s divákama a vy se teda mějte krásně. Čau.